Čau lidi, Ahoj. vítám vás u našeho prvního let's playe, já Big Universe a Dave. Dneska budeme hrát za tank ES, je to sedmičkový těžký tank a dá se říct na těžký tank celkem rychlý. Záleží na tom, jaký tam budeš mít ten motor, no. Motor mám nejlepší. Já ne, já mám ten první furt. No a pojď, dej připraven. Jo, jo. Ale jsme nahoře, to je dobrý. Fjordy. Fjordy, no. Nevím, kudy je, to asi, asi do města, nebo nahoru přes ty pláně. Tam bychom byli dobře na ostřela ve městě, no, nevím. Asi do města. Vypadá to tak, těžký tanky si tam hodí. Mám na tebe počkat nebo mám rovnou jet? Jeď, já tě asi dohním možno. OK. Ty zkrátky moc zapojívané. No já používám celkem furt, ale jinak mě střílej to. Máš kam furt F7. To já mám většinou štěstí, že u mě se drží ta většina. Takže já ty zkrátky. Ale jo, za návody celkem. No, tak vidíš. Dobrá kolonie. Ale nevím, jestli by bylo tady dobrý čekat, že oni pojedou za náma. Tady máme všude klipí. Nebo jestli je to ně. Zajdu to vypiskáme. Rozhodně by tady byl celkem dobrý spotter, aby jsme věděli, jak jsme na tom. Budeme mít početní přesilu nebo přesný opak. Ale boj za mnou. Tady je takový výhlub. Když tak nám čuhala jenom běž. Tohle dobře utočit. Jo, hele. Dostali to. Hele, jeď. Jo, dobrý. No, já to pílo nesklaním. No, asi si vědu nahoru, protože tohle to se musím dobře narádit. No, to pojď klidně vedle mě, ať můžeme střídat ve střelu. No. Teprve teď se mi to nabilo. To mám to nabíjení jako skvělé vůdky. Svezla se po pancíři. To tady ten blbec M4A3E, tyjo. Vedle. Tam, já jsem volám trefný. Oh, Artyny už jsou tady. No jo, hele, Artyna jedna. No jo. No, já jsem zajít za horu. No, už jsem mi střílel. Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží. No hele, ona je tamhle ta Artyna, ona je někde tady na tom ostrově. Uá, ti ten byl asi blokovaný. Jo, prosím. Pospátku moc dobře nejezdím. To ne. Dobrý, já si mi řekl, jdou zpět. My si tady na ně počkáme kvůli Artyně. Hlavně se nějak nehof. Ale Artyna teď vystřela. A to bych zkusil. Dobrý. To se trefil ten nebo já. Aaaaaj. Pojď, tohle. No, tak když se mi píře do pásu. Poškodili jsme jejich pásíři. Jasně,
Je podí, najděte další cíl. Hele, cuvej, cuvej. Myslím, že jsem mu zničil, nezničil. Odrazila se. Odrazila se. Připraven k palbě na cíl. Ještě blbec ten kávek. Co měl má dělat, že? Vidí někdo cíl? Aj. Munice. Dostali to. Na. Pum, to je 29. Ne. Tohle nevypadá dobře. Máme je. Ale couvat, paš. Stůj, paš. Nemůžu, ještě nemám nabito. Aha. Nebo to nebude. Já, jsem nepro... To... A dále odsud tenhle tank to koupil. Jak oni jsou tam dvě. Jak je třeba do jednoho, možná zničíš oba dva na jedno. Jak je SOS? F7. A faš, nejřekl. Ajajajajaj. To nabíjení mě štve. Já no, se to je dobré v polovině. No musíte se vidět na tam ten kanon, co mám já, ten je dobrý. No. Teď ti střílil docela rychle, no. A já mám zrovna to dělo před tebou a to je velký rozdíl v tom nabíjení. No to nabíjení jo, ale vy máte, ty tam mají zase lepší průraz, no. Ne, oba je to stejný. Jo? Obě dvě děla jsou ve všem stejný, jenom ta průraznost. A nabíjení, co to mám? Nabíjení. Vypadá. Máme grilla. Tiger P, ten to taky asi ne. No, ale on se jde z druhé strany Cromwell, toho by mohli sundat. Neměř na Cromwell, měř na IS. To říkáš Tiger P? Ne, kávě na isku. Ať míří na isko, nebo na to isko s tím má málo života. Právě, no ale počkej, ale on má houfnici ještě. On má houfnici z kávečka. Šel, do něj. To. Mm, a je mrtvý, jo. Dokud se mu to nehlasí. No, ten už nemá hasičák. Je hezky dobrý. Ale on má houfnici, on. No já vím, že má houfnici, no ale co? To je ještě z kávečka houfnici. Mhm, on tam je. Ty tam, jo, tady ještě jedno jesko. Ježišmarja, to je ten. Jaký bůh, který za ním do něj střílí nějaká. Kde? 4. Kdo tady moc na výběr nemá na střílení, ten... Tady. Vlastní, no. Tady je sklo. Hezky, a jeď. Ujížděj, kámo, ujížděj. No tam ne. Ale hej, že bychom to vyhráli? Tamhle oblíhají té 29. Tiger P, teď asi zemřel té 29. Ne, ona na něj nemá, ani na něj nemířená. Skýsko. Tak, káve. Jejejejej. Pásu dolem. Embrka z Pewee. Jako je lomský tank. To má nějaký tyhle ty hacky, to mi říkali. A co, jak to se může stát, když znají ty slabiny, že jo, klidně můžou. Oh, to je 29, 5 kg, no. No jo, ona si čeká. A on to stůjí. Venga. Hele, do munice, dobrý. Hit. Big hit. Vlastně ta Arta. Ale ta je tam zrovna ostrově. Jo, jo. Ne, teď už by nemohla, teď je za kopcem a střelí. Znamená, že tam někdo je? Já jsem musela přesunout. Grill tam mám. Ta 29 se... Oooo, teď jsem chtěl říct, že se bojí. No, ISko versus T29, to je právě dobře. Ale s tím dělem by ho mohla dát nemůžná. To je ta Artina. To už byla Artina. No to jo. To je ale se přesunulo. To stojí asi 33 000 zkušeností. No to je Artina. No to jo.
Já. Vedle. Jajajaj. Zbyl nám grill, no to už se vypadá dobře. Se ho vidí grillka? Klidně, to by bylo potom Martina versus Artina, to by bylo dobrý. No, grill vidí, nevidí. Dělá chybu. Jo, ona jede za to, za kameny. Kudu chybu nedělá. Počka? No, jede nahoru. Kdyby jim to šla kapovat. Jeď, grillko. Jo, maximálně nějaký ty průzory, kdyby se trefila. Nevím, jak to máte, 29 sekund. Teď se ještě zničí pásy. No, zničí. No, to už nestihne. Chce jít zabít tu Artinu. To nestihne. A jo, ono se to kapuje nějak rychle, kdyby tam byla ta Artina. Je to možný, že to objela vrch, ne, vrchem nemohla, ona to asi objela tam spodem. Jo, počkej. Ne, ona je tady. Tady je? Jsem to tak rychle to. To má taky. Oh, hele, ty teď ho zabije, no. Ale už se na ně utáčí. Kam jede? Co to je za vola? Vstupuj, no, ty to můžeš přijet obloukem. Jo. No. Dobrý. No. Kapovat. Má určitě cenu, ty. Bum. Ach jo. No. Tak YouTube, děkujeme, nebo vy, kdo se koukáte na toto video, tak děkujeme, že jste naše video zhlédli a dejte odběr, případně like. Tak čau. Nazdár.